Má někdo z vás trápení? Ať se modlí. Je někdo šťastný? Ať zpívá chvály. Je někdo z vás nemocný? Ať zavolá starší zboru a ti, ať se za něj modlí a mažou ho olim v pánově jménu. Modlitba víry uzdraví nemocného. Pán ho pozdvihne, a pokud spáchal nějaké hříchy, bude mu odpuštěno. Vyznávejte si navzájem své viny a modlete se jedni za druhé, abyste byli uzdraveni. Vroucí modlitba spravedlivého dokáže mnoho. Eliáš byl člověk jako my. A když se horlivě modlil, aby nepršelo, na zemi nezapršelo tři a půl roku. Když se pak modlil znovu, nebe vydalo déšť a země úrodu. Bratři, může se stát, že někdo z vás zbloudí od pravdy a někdo ho obrátí zpět. Vězte, že ten, kdo odvrátí hříšníka od jeho bludné cesty, zachrání duši před smrtí a přikryje množství hříchů. Milovaní, Nedivte se té zkoušce ohněm, jež na vás přišla. Není to přece nic divného. Spíše se radujte, že máte podíl na Kristově utrpení. Vždyť až se zjeví jeho sláva, budete jásat radosti. Když nesete urážky pro Kristovo jméno, blaze vám, neboť na vás spočívá duch slávy, duch boží, jak už se oni rouhají, ale vy jste na něj hrdí. Ať nikdo z vás netrpí jako vrah nebo zloděj, jako zločinec a nebo udavač. Trpí-li však za to, že je křesťan, ať se nestydí, ale chválí za to Boha. Přišel čas soudu a první na řadě je boží dům jeli to, co se děje nám teprve začátek, jaký konec čeká ty, kdo odmítají Boží evangelium. Jeli spravedlivý, stěží, spasen, co bude s bezbožným a hříšníkem. Ať proto ti, kdo trpí podle Boží vůle, svězují své duše věrnému stvořiteli, a pokračují v dobrém jednání. Nyní, když jsme ospravedlněni z víry, máme pokoj s Bohem skrze našeho Pána Ježíše Krista. Skrze něj jsme také vírou získali přístup k této milosti. V níž stojíme a chlubíme se nadějí Boží slávy. A nejen to, chlubíme se i souženími, neboť víme, že soužení působí vytrvalost. Vytrvalost, spolehlivost, a spolehlivost naději. Tato naděje není klamná, vždyť Bůh do našich srdcí vlil svou lásku skrze Ducha Svatého, jehož nám daroval.